حضرتك الله هنا. Sucs. Ciao. Ji prej. Kasim. Ah, ti ma pokona. Thank you.
Orbrei. Ješ prič. Áno. Budete si přát? Spust.
co to bude? Ne. No. Já. Naschle. Čím posloužím? Hned jsem u vás. A nějaký přání, pane? Dobrý den. Prosím, no prosím. Dobrý den.
Nazdar. Dobrý den. Co to bude? Ani nahoru. Kurva. Solo. Stop it.
solo.
Nazdar.
Ale prosím. Thank you.
čas. Prosím. Servus. Ne, naschle. Nečum. Á, co zapomeň. Eh.